Tak jsem zpátky, čede. Omlouvám se, že jste čekali, ale jak vy víte, a říkal jsem to na streamu, rozmrdal jsem si myš a přestala mi fungovat, tak jsem musel zajít si pro novou myš. Dívejte se, pro novou myš, která svítí. Takže žádné už nervíky a už konečně normálně hrát. Pičo. Pičo. Chtěl jsem bez cigaret, ale pičo, to nejde. To jsou nervy. To jsou kurva nervy, čede. Nastavím si na tým na telefonu, abych viděl chat a mohl vám odpovídat. Moment. Tak, hotovo. Ty vole, ale už si nechci rozmrdat myš, tak kurva. Musím se klidnit. A jsem se nasral, říkám, bolí mě břicho, nebolí, nebo bolí, to je jedno. I kdyby mě bolelo, jak chce, dám si pivo. A potom si dám ten kmín, zaliju horkou vodu a vypiju, co mi radil kamarád. Pro mě trápil žaludek strašně a do píče, nevěděl jsem, co mám dělat. No. A teď, jak jsem si teda dal trošku pívečka, tak se to trošku sklidnilo, no. Ty vole. Dámy a pánové. Doufám, že jde zvukando, ještě se zkontroluju, jestli jde zvukando, jestli všechno šlape. Jo. OK. Tak, s novou myší. A doufám si, že si ji nerozmrdal. Už by to byla třetí myš, co jsem si ji rozmrdal. Zatím to je druhá, zatím druhá. Takže zachovat klid. Dám si lokando a jeme na to. Skončil dole! A jí líp se to ovládá? Takže to je dobré. Teď poslední zmrda.
A líp se to ovládá, to je super. Poslední mě rozmrdal, nevadí, nevadí, dámy a pane, nevadí. Potřebuji životy. Yes. We must hurry. Žádný hlas. Ale já musím posouvat tam. Po piči. Já si tam loučka. Proč tu jdu? Protože tady jsou životy. A jinak se blížím blízko konce sem u God of Waru. Já se podívám tady.
Ale, co pak to tu máme? Tři z pečetí. Aha. Proč mě to teda... Ale... Píšou mi tady odkaz, prosím. Takže... Moment. Sdílet. Tak jsem jim to poslal, ten odkaz. Tak. Hotovo. Tu je to a tu je N-ko, já ho potřebuju. Počkat. A poslední potřebuju. Ten nevím, kde je. Ten nevím, kde je. Erko potřebuju. Erko potřebujeme. Počkat. Ještě mi napadlo jedna věc. Možná tam to zahádne, Erko je na vrchu. Ale Erko vidím na dohled. Moment. Poslední kus. Paráda. Tak, zlikvidovali jsme.
Jaj, někdo má zase problémy, moment. Jo, mám. Ale neprodám. Píše mi, jestli mám PS5. PS5 mám, ale já ji neprodám. Ne. Ne. Jo, kdyby bylo ve výrobě to pročko, nebo já nevím, tak, takže, tak možná bych ho prodal. Ale byl by blbost, abych prodával PlayStation 5. Ano. Not entirely sure this is seaworthy. She will do. Now. Give me space to work. Jako nepoužívám ji teď, protože mám PC, ale neprodávat, jako to by museli mít fakt tučný hlovák dát ještě navíc, abych to prodal. Done enough. Tady něco bude. Samé životy. To se mi nelíbí. A jak mám použít tu loď? Tu? Takhle? Just bear in mind this boat can only take us part of the way. Tyr's temple is near the top of a tremendous waterfall, which, sadly, we are downstream. That means even if we get there intact, we'd still need to sail up a waterfall somehow. The Vanir built the greatest ship that ever was, and it can fly. Skiflothnir? Yeah, because it was designed to fly. This was not. Nevertheless, this is the boat we have. The biggest iceberg I've ever seen. At least the fire's making heat. What now? Just watch. Tak. A co teď? You cut the sails loose. So now. Pulling the sails down? But how are they gonna catch the wind? We're floating! The heat from the fires! We're actually floating!
Not for long. Stay with the boat. I can't believe it. You just met a huge Sky Lantern. No a co dál? Aha, my musíme tady, jo? Said stay on the boat. Staying on the boat. We need to talk, brother. You do realize it's over, don't you? Even if we make it back to Midgard, you and Baldur destroyed the only gate to Jotunheim. We are out of options. And that boy up there, he's in 9 kinds of pain. His head's turned so far around. Atreus is not your concern. Well, he might become everyone's concern if you don't do something. You don't have to be the smartest man in the world to see that. Aha. Chápu. Atreus. I can help? Together now. We did it. We're free. We are going to get out of here. Face me, Father.
It is time to end this! Yes, my son. It is time. No. It's that voice again. Do you know who that is? I do not know. Hold on! Ale no tak. Dělaj mi to na schvál. Zmrdí nám je tvrdě.
Oba to je zpátky. Proč mi to tam hradila? Jediná hra, co pičo jebe. Jebe. How long before we reach the temple? Yeah, it's freezing. As long as we maintain this speed and those fires don't go out, we should be there in no time, lad. Ale no tak. To bylo pro boha. Nazdar. Jenom tady furt skáče ty pičoviny. Nazdar. Yeah.
man. Si děláš prdel. Tak, to bychom měli. Zlikvidujeme tady tohle. Mir, how's the fire staying lit? Could you believe magic? Or those blades? Skurvený most. Neomlouvej se Standa, v pohodě, nic se neděje. Get him off!
si děláš srandu. To si děláš prdel. We are leaving this realm now. As long as we didn't wreck our way back. Tak, God of War bychom měli za sebou. A
Uvidíme, jestli ještě zkusím texackým masakrem a tropilou. Uvidíme. Jinak zatím čus.